myslím, že se budou vracet. Jo, dopadá, dopadá. Letí, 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 letí další. Ty vole, peklo. To jsem se vždycky dostal pojep od Dvořáka, vole, až si zapnul full gear. Tak ale statistiky mám dobré, víš. Jo, ale chápeš. Nemám jak fashion, ale nevím, jak je dobré. Já ani nevím, jaký mám já, jaký mám já. 7-8, já nevím, tak podprůměrný hráč asi. No, podprůměrný takovej. Ta hej, no, taky, pod. Doufám, že vestu najdeš. Ještě. Tak nebo mi helmu. Nebo dáno, nie, třeba len vestu. Budu mi helmu, já budu brečet, že nemám helmu. Pak nebo granáty, molotovy, healy. Defend the mark. Jo. Jsme tu, hej. Jdu dozadu, tak sorry. Povidě k nám. Jo, jdou přímo s náma. Pojď, pojď, pojď. Jdou prči, skáčka jenom. On spadne na AKáčko. No, jsem to boxoval. Help! Help! Dost tam bylo. Na co jste spadli? Na no, deskil. Hej. Prosím, jestli zabil Google. A zás, ty vole, vám prostě zapil Google asistenta a furt je to mele. To mě to spere. Jo. Nic no. Nevadí. Já jsem spadl na karku a ten nemá k AK. Padá typek, hej, padá typek. Máš tam borca, máš tam borca. Máš tam borca, máš tam borca. Jde ku tebe, Fashman, priamo. Jo, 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 rektu. Jde dnu. Další. Mám jednoho. Dopadaj další, jo. Tady někde dozadu, tam dopadl dozadu. Oni mám útin. Marked a location. Ne, na mě jde boss. Vole. Jsem bacha, dovej. Mám dvě úzeny. Jdím se jak frér. On celkem dobře jsme to tady vybili. Už jsem ho viděl. Ne, vybíl, ale... Abo to byl zombík. To zombík, pojďte. Tam už byly zombíci jenom, no. Rokovej bagl tady. Jdeme na jiný čas. Čekáme na bota, čas, rád to? Čas. Chvíli nám odchádzají. Tak si se rozdá do fashion. Co? Tak jeme si za open. Tak no. Není auto. Musím vykropínat. On tam byl to většinou hledat, že jo? Jako byl bych docela překvapený, kdyby tady někdo jel teďka. Kam bych dal svůj gulomet. Střílel, no. No David už jede pro nás. Už jedu. Hmm. Tak pojď, potřebuji ještě 5 kilů. Teď máš. Ty jenom právě. Ne, nechci řídit, ne, nechci. Ani neřídíš. Tak neřídím. To ferbíš. Dobrý. Nejlepší už nikdy řídit. Měl jsi moc kým? Ty máš taky těž? Takej. Okay.
head toward this point. Jsem nechtěl. To jo. Jej, bych to netankuje. Já to natankuju. Musíš v tom stát sedět teda. Nemusíš. Ne jo. Takže já to dotankuju. Dobře, když si vystoupím a... To bude řídit? Dobré, děkuju. U mě to dopadá hodně blbě. Tak já to dopadlo stejně předtím. To je jedno, ale umí řídit nebo blbě. Takže buď řídí fešaň nebo já, ale já řídím nechci, že řídí fešaň. Jo, to můžem. Takže čtyřko musíš prostě vyskočit za letu, za jízdy, jo. On by to mohl zjít. Mám nejhorší místo v autě teďka, no. To stalo sebe. Dlouho si nikdo neskěžoval. Dobrý, připravuju gul metodem. Ty jo. Budu střílet dávu celou dobu. Takže to není friendly to fire. Tak tady nikdo není. Tak to není, to je friendly fire, tak první půl rok bude na první zónu kámo 12 dní. Tohle. Vyhrát toho sklade, aby si zahrál. Jdeme na bál. Jsou tam, kde to. No, laguje to no. Bugina, nahoře. Máme flera, jdem na fléru, ne? Bugina je nahoře. Na fléru. Bacha na tu buginu. Co jít, paní? Bude být někam pili. A? Byli na recall flera. Flašné recall. Jdeme tam, ne? Jo, ta bugina odjela. Uh-huh. Dobrý, tak teď jsem mnou vyšel nahoru. No, já tak to samý. Asi jo? Přesně na vás už. Bacha, jich víc. Kempy napravo, to řekla. Hej to. Já. Ten já bych tady čekal, oni jsem budou najíždět. Nebudou, oni čekají, že najedem mi je. Budou čekají drop. Auto? Dobrý, auto tak jdeme najíždět, borci. Na vedlejší tady někde asi. Kde? Dobrý, já jsem zrovna se skočil dolů. Jdu nahoru, jdu na hlavní. Kostal jeden. Nog jeden. Kdo mám? Oj. Jdu dvíhat se. Jeden tam. Kapeme. Kdo mám tady kouřím? Pojď. Nabereme fešaj na jeden. Pravou golomet, to můžeme. Auto za náma, auto za náma. Auto jde za námi. Dám mi sandwich teďka. Jej dál, je to full squad. Knock. Dobré, to dáváme. Pohoda, no. Jo, super. Jsem safe. Ježiš. Teď kempil. Bacha, nehýbou se, čekaj. Co jde? Protože budeš je poporat. Prostě nezvedl, vole. Pojďte jim tam molotov, nebo krané. Auto jede. Dojeli další. Pro kempy a schody, jde se
mu mě dá nahý do hlavy. To u mě, běž je to opříle. Ale taky dodělávám. Stíháš to? Prosím. Bacha, jsi to grozov ještě na garáži, nebo jsi ho zabil? Mě zabil jsem, no, na někoho. Na, někde u garáže ještě groza, tak bacha. On skákal tady na střechu, jsem počul. A jo. Thank you. Be safe. Prčeji, jsem tady vyhodil ten drám, teďka zmizel. Já ho mám, kamo, sorry. Tam ti vyhodím. Já jsem ho vyhodil omylem, ale to je jedno. Strecha, strecha, jsem ti. Mám ho. Dobře. Vždycky. Budu zoberem, jak můžem. Dobře. A tu máš ten pazor. Jo. Že ho měli dávat. Přidal se vám memu. Dobre, můžeme. Počkej, zabereme já vám, možná. A dík. Sedmičku nemáte? Tak. I'm out. Nemám sedmičky. A mám takový... Tady je dáčku. Oni byli nukli, ale ne? Hej. Já si myslím, že se budou vracet. Jo, dopadá. No. Češ pátlit. Teď jsem to dořekl. Na to nebo nemám vestu, chápete? Na taky dobrý. Půjdu. Na škole asi. Ten to měl po druhý za sebou tady, ten to vím. Vzal se někdo to AVO, nebo ne? Ne. Hej. Dáhej. Na dobrý. Nevím, no. Možná už všechno asi. Já bych jel, no, říkám. Komaš, ten byl poslední mrt. Teď osmičku. Letí další. Teď osmičku. Ty vole, peklo. Jak to máš osmičku? Teď osmičku. Dobrý. Teda budu koukat jenom do vzduchu. Ten drop jste vybrali. Musíš operovat v tom. Hej, vybral jsem. Tady byla střelba, myslím, na hlavní někde. A, počkej. Jo. To nám. Není to bot. Tu leží. Já si vezmu to. To podívám, jestli mají víc benzínu. Je. Ono dost podobně. Tam je další dacia. Ona tam nebyla, ne? Ne. Mně připadá jako kdyby, no, nikdyž asi ne. Vymeníme auto. Má viac. Měl bych farmu asi, no. Může. Zatěl 3 killy, no. To přijde. Mám 5. Ještě ne, inkolent. Doufám. To bych měl. Možák. On už není mezi náma. Není, ale... Asi už ani nebude. Robí kafe latte. Tam je bugina. Před náma. Jo. Tam jede. Dobře. Jak vážně. Počkej. Jak jsi změnil ten skin, tak je super. Viděl jsem.
Tam měla ta bobina, tím směrem tak jako je ten strom. Jela do těch baráků podle mě. Buď a nebo. To šli dál. Tak snad. Máš vestu? Mám. Slyšíš, že bych se stěžoval? Viacery jsou, jsou na hub. Jo. Jo. Tam běží. Zastavím, jo, zastavím. Viděli jsme. Kam si dostanu dozad, tak si říkám, že se zabiju. Hola, dává mi píše, posílá rezervačku, že bych chtěl hrát. Nevím, no, dávám. Dobré, dobré, já po tady to budem končit. V pohodě. Já taky, ale tak na 10 minut já musím vysát. Já musím vyluxovat. No, on to posílá dáva, která je tady s náma, víš, ale... já to počul. Zda, já nevím, či ho poznáš. Já ho znám, znám, ale už ji nemám ani přátelích, myslím. Ani jo. Ale to... To je Jack. A vlastně. Dej mu ozory už si. A nech se, pěkně. Viděl to? Viděl to? Neviděl. Dvě hlavy. Dvě hlavy a on přežil. Pohadzol tě granaty. Ty jsi hadzol dvojka. Já jsem hodil jenom nejde, a to je jediný. Jede auto, nejde. Auto tady jede. Auto. Vůbec nevím, kolik jich tam je. Nebo to nemá smysl. Kdyby dalej. Tady zase nechaj. Kolik máte killů, tyjo, nějaký bych potřeboval ještě? Na 6. Tak jdem. Jdeš do zóny, musí. Hej, predo mnou. Beru moje auto. Jede auto, jo? Jede k auto. Fér. Tu dva knok. To ten borec jak mě knoknul, vole. Podle mě. Jaj, zase zapal. Není benzín. A, ne, ne, ne. Jo. Jedem, jedem, to je kamerám. Bohu, čeho. Awesome. Nice. Ojiš, teammate, bohu. Ty. Na tebe spadl ten drak. Hej, na mě. Daj. Dobra. Lagi, to byl tady. Co tady lagi? Střelba, kde to bylo před náma? No, tady je to. Auta tam jsou. Kam se zase rozštípu, já se zabiju. To se to no, no, já to říkám. Počkej, hodím to tady nahoru, jo? Nebo tam, nebo tam. Tam. Dostal strašně moc, bo. Ten krok. Jak se přežil? Normálně já jsem fakt fajn. Ale můžete mi zachránit život. Prosím, mě to nestíháte, GG. To nestíháš. Počkej, bombarduje mi. A je tam ještě jeden.
safe here. Save me. Super. Tam ještě. Ty vole, on to jsou strašně moc. No tady někdo. No, jsem asi 7 kilů. To mi stačí. No 3 jsou, ale buď můžou být jako rozdílen. Tím. A? Vejče, barak. Jdeme přímo. Jdeme, jdeme. To tenhle vejč... Tamhle je krejtka na střeše. Kdo jde na fešení? Jo, já jsem v přízemí. Já tu vidím. Bacha Molotov. Pohodě. Dobrý. Awesome. Solista, to už bylo. No ne, to je umění se tak zakempit. Byl na věži, ne? To jo. Není. Nevím prostě. Pojď kopce pozrieť. Umeně toto. Je tady na věži. Tu je, hej. Tak hází granát, ne? Tam. To on hádzal. Hlavu Akbar. Awesome. Enemies ahead. Kde? Ha? Jsem ho neviděl. Awesome. We are number 1. Awesome. Já s jedním killem zase. Jak je to možný? Výborná hra. Ale neskyžuju si úplně. Podívám, kolik máš killů. To hru jsem mlčel. Ty vole, tak mohl si mi nechat dva. A nebo ty mě, ale nebo ty mě bych měl 20. Hej, no, no, no. Hello guys, chci vás pozvat na Discord, kde máte možnost komunikovat se mnou, ale i s ostatními hráči. Přijďte si sem najít hráče na společné hraní, případně zahrát i se mnou, protože dávám k dispozici team kódy. Další výhodou je to, že hrajeme mezi sebou WoW roomky. Room ID i heslo je k dispozici pouze na Discordu. Přijďte se pochlubit vaším klipem či screenshotem, nebo odkazy na videa z vašich sociálních sítí. Odkaz naleznete v popisu každého videa na YouTube, případně na webu fishine.cz.